Vortex Gaming, kvalitní české a slovenské servery z Minecraftu, Rustu a Counter-Strike 1.6. www.vortexgaming.tk. Takže já vás zdravím jménem herního portálu Vortex Gaming a dneska si ukážem, jak se připojit na náš crafting net server. Mnoho lidí se nás ptalo, jak to udělat. A nebudu to tady okecávat, těch follow dnes a tak si nevšimejte, já to mám jen tak narychlo udělaný, ale to je chvilka. Za prvý si najdete na naše webové stránky, to dám do popisku videa a najdete na servery, nebudete na to klikat, jenom na to najdete. Tady dáte crafting net a se vás zobrazí tato stránka, IPčko si skopírujete, ale tady máte launcher. Na to kliknete, máte 23 MB, to si stáhnete potom. Až se vám to stáhne, tak po zapnutí by se vám mělo zobrazit toto. Já si počkám, přesně toto. Tam si vložíte svůj herní nick, já zvolím svůj. Dáte login. A zobrazí se vám tohle, co většina lidí mě psala, co dál. Takže tady nahoře v tom Discover máte vedle modpacks, na to si kliknete. A jestliže nemáte v tomhle tom nalevo sloupci modpack Official Crafting Dead Mod, tak si dáte normálně sem do toho vyhledávače, si napíšete Official Crafting Dead a ono vám to vyhledá tadyhle všechny. Official GTA, koukám, že i modpack. Ještě taky kravinky, tady si na to kliknete. A tady budete mít, mám dojem, já to už tady mám playby, jakož to mám nainstalovaný, tady budete mít tlačítko install, no tadyhle, nevím. Vy dáte install, no se to chvilku to potrvá, mně to trvalo maximálně 5 minut. Je to, záleží to na tom, na rychlosti internetu. A potom, až to budete mít nainstalovaný, tak dáte tlačítko play. Mně se to spustí za chvilku. Počkáme si, uvidíme, co se stane, jestli mě to třeba nespadne, zatím se to ani jednou nestalo, ale je ten modpack, no ten jakoby launcher je dost dobrý, najdu tam všechny modpacky. Tadyhle po spuštění se vám zobrazí tohleto herní menu, herní rozhraní. Dáte tlačítko play, multiplayer, Minecraft multiplayer a tady je náš server, tady těch ostatních se nevšimujte, tenhle se je náš IPčko, budete mít jak na webu, tak v popisku videa, tady máte IP adresu, tu si tam vložíte jako normální ADD server tadyhle. A už se jenom připojíte, já se tam připojit nebudu, aby jsem neměl zase veškerý dotazy, co tam dělám. A normálně dáte registra. Registr heslo. Jestliže ale nebudete to, jestli se vám to nespustí tahle, abych to řekl, tak zmáčknete tlačítko Start plus tlačítko R, já vám to tady ukážu, tohle to stlačíte, Start plus R. Vám vyjede tohleto okýnko, tam si zadáte app data, to dám do popisku, no. Prostě procento, app data, procento, dáte OK, tady se vám, jestli tady už máte složku .technic, tak si rozklikněte modpacks a všechno si tady odsaď odstraňte. Ono všechno se ukládá z toho
technout z tady toho do toho, do té složky tečka technik, tady to máte. A jestli si to chcete změnit, můžete. Je ten čistě na vás, ale jenom kdyby vám to nefungovalo. Hej, ještě jednou si všechno odstraníte. Jestli už jste měli nainstalovaný ten crafting data, ale teďka už vám nejde. Jinak se to automaticky aktualizuje, tady máte nainstalovanou verzi. Já jsem si sem stáhnul už i další. Taky Hexit. A Hexit ještě nemám. Jinak máme servery ještě na tady ten Tekkit Lite, taky Classic, Vanilla 1.7.9, to máte všechno tady na webových stránkách, tady Červený Minecraft, Swamp, TeamSpeak, Tekkit Lite, Classic, 1.7.9 a 1.8.3. Na to všechno máme servery. A nevím. A to bude asi všechno pro tohle. Jak se připojit, to sem dám. To sem dám, to teďka točím. Jinak mě můžete podpořit tadyhle na streamu, na Twitchi. Už budu mít 500 followerů, už mám 481, koukám. Skoro 6000 sledovanost, to je krásný. A donatři, že tady jsou. Ten vám dám do popisku videa. To by bylo všechno pro tohle, pro ten sem tutoriál. A kdyby byly nějaké problémy, tak se můžete ozvat a někdy příště. Čauko.